Jako jakékoliv soudnosti zbavený se choval mladý muž v Horní Bříze, který skončil v rukách policie. Potom, co v úterý k večeru vypil nějaký alkohol, sedl do auta, dal si na něj maják a začal si hrát na muže zákona. Byli jsme upozorněni svědkyní místní občankou, že na parkovišti probíhá jakýsi incident a že má podezření, že se tam vydává někdo za policistu. Incident se odehrál tady na tomto parkovišti před obchodním domem. Falešný policista tady chtěl řešit dopravní přestupek s jiným mužem. Sotva falešný policista doúřadoval, zase sedl do auta a pokračoval v jízdě. To už měl ale v patách strážníky. Byl zadržen o několik ulic dál a našel se u něj majáček modročervený a další věci, kterým bych se dále nevyjadřoval, protože je to šetření policie České republiky. Vedle majáku to byla například čepice s nápisem policie. Státní policisté pak lustrací přišli na další zajímavé věci. Policisté z obvodního oddělení Třemošná provedli u 35-letého řidiče dechovou zkoušku a naměřili 1,35 promile alkoholu v dechu. Falešný policista nikdy nepracoval u policie, nikdy neměl ani řidičský průkaz. Jeho auto nemělo navíc maják uvedený v techničáku a nemělo ani povinné ručení. V současné chvíli se kolegové zabývají všemi okolnostmi případu. Každopádně už teď je jasné, že se falešný policista bude zpovídat minimálně z jednoho trestného činu a jednoho přestupku. Z Plzně Miroslav Sedláček.